Vítejte u dalšího podcastu na V1, podcastu, který sledujete v našem vysílání, který můžete zpětně sledovat na YouTubeovém kanálu a zdravím opět i vás, kteří nás posloucháte na podcastových platformách. My jsme se v předchozím dílu trošku otevřeli minulost, otevřeli jsme si i některé rány Maxíku, možná Maxim Turbulence a rozhodně budeme pokračovat dál. Pánové, ještě jednou krásný den. Ahoj. Jsem skončil právě u Šemíka, který pozoroval to, ten vzestup Maxim Turbulence, pád, roztržení těch přátelství, ty věci, které možná provází i spoustu kapel. Mě to, co se stalo vám, trošku připomíná trošku z jiného ranku. Ne, Citron. Citron a Ali Metal, kdy vlastně Pařízek si a tak dále a budíš mu země lehká v tuhle chvíli. Jak se tohleto vnímal ty? Ty jsi říkal, zaplať pámbu za ty dary, že klepu ty kastle, mám svoje jistý, protože autama lidi budou jezdit a bourat, možná čím dál tím víc, a já mám svůj klid. Jak ono to tak nějak ta doba uběhla, no, protože my jsme se s klukama vlastně v té hospodě nebo v tom baru jsme se setkávali poměrně často, takže jsme si vždycky jako vyprávěli ty zážitky, že jo, tak samozřejmě jsem záviděl, nebo zdravě záviděl, že jo, protože vím, že Kyklo, ten si jde vždycky tvrdě za svým, je to líder na 100%, že jo, a vždycky prostě to žrál, no, vždycky jsme měli jako společnou řeč, co se týkalo té muziky, no, takže... A ty jsi byl mezi nima, i když spolu jako nemluvili? Jako měl jsi kontakt s obouma? Nebo? Určitě, no, s tím druhým ne, jako s klukama tady, jo. No, s klukama, no, myslím. No. Takže ty si mohl sledovat obojí dvojí vnímání, no. Jenom si jim, nebo si říkal tomu, hele, ten o tobě říká. To ne, takhle úplně. Interně to jako... takhle asi neznal, ne, my jsme ne, k němu jezdili právě ne. Si nechat klepat ty auta, když jsme vždycky bourali. Vždycky říkal, hele, přijedu tam, ale když tam nebude zrovna Petr. Jsme ve spojení i s Kamilem Gotem, že jo, hodně se kamarádíme vlastně pořád, takže... Jako nikdy jsme nepřestali, jako že bychom o sobě nevěděli. Že? On je v podstatě ze stejné třídy spolužák Kamila Emanuela Gota, jo? Takže mýho bráchy. Aha. Je to taková líheň tam u vás. No, to byla taková líheň. No. Hele, a to je další věc. Ten váš formát ty kapely, přestože byl obrovský úspěšný, není úplně obvyklý. Jakože samozřejmě rockových kapel hodně, dechovek je hodně, nevím, popových kapel je vždycky hodně, ale ten formát, co děláte vy, je hodně ojedinělej. V čem to je? Ono to trošku vykrystalizovalo až vlastně druhý rok vlastně té naší profesionality, že my jsme první desku udělali úplně autorskou, taneční, bylo to taky takový jako trošku neobvyklý, prodalo se docela dost jakoby těch desek jakoby i na tom začátku, ale až potom vlastně Kyklo přišel s tím nápadem, hele, tady na tom trhu vlastně není nic takového jako nějaká obnovná kapela, která by dělala tyhle ty dětské věci. Že on je markeťák dobrý. Byla tady Dára Patrasová, ale tato v té době, než vlastně začala dělat takový ty modernější věci, tak to dělala v takových těch osmdesátkách, že jo. Takový, spíš to byly jakoby orchestr Dára Patrasová a dětský písničky, ale aby to někdo dělal do těch devadesátek, do toho duc, jak já říkám, trubka tyčka, tak to tady nebyla žádná kapela. A my jsme si začali i trošičku z recese, protože nám to přišlo z začátku jako úplně takový vtipný, že jsme dělali úplně takový někdy až stupidní. Sluníčko popojdi, maličko. Pec nám spadla, kočka leze dírou, dělali jsme takový blbosti, ale dali jsme tomu prostě na tu dobu nějaký takový... Tam je jako zajímavý, jak to spojí ta Dára. To je prostě pro děti. Dobře, ty děti se baví a ona to má prostě se svojí žížalou a tak dále. Ale vy bavíte i, jasně, po 30 letech vám odrostli fanoušci a už jsou to kmeti, ale přesto vy bavíte dospělí, starší, ale i ty děti, jako to skloubení toho formátu. No, my jsme prostě hrávali pro děti třeba odpoledne, ale pak byly večerní akce, že ty dospělí se samozřejmě k večeru, vždycky jsme hráli kolem tý 12, samozřejmě trošku nalili a pak měli rádi i tu naši duc, i tyhle ty srandy. Motorkářský zraz Ostrovačice. My tam přijížděli s tím Volkswagenem na tu louku, kde byl ten motorkářský sraz. A teď tam vystupovala nějaká metalová zpěvačka, celá v koženým a rola tam na ně prostě ty hesla. Byla sprostá a my tam přijíždíme. Já říkám, ježišmarja, kam to jedem? Přijďme s tím raveničkem. A už tady sluníčko. Tak to nás zabijou tady. Držky tlustý vytahají normálně na těch motorkách. To teď jsme vylezli v těch krtečkovských kalhotech. Jo.
A ty kluci byli jak beránci. Ty prostě ty tvrdý motorkáři byli jak, ahoj kluci, já zahrajete mravence. No, když jsme začali rád mravence, tak vzali ty kožený bundy a naházeli do toho bahna a váleli se tam to bahne. No bylo to úžasný. Některý, já na některý tyhle ty akce strašně rád vzpomínám, protože to byly úplně protichudný věci, které prostě se nedají vymyslet, když to někdo řekne, tak to nemůže fungovat. Ne, ono to funguje. Ono to funguje a ty mravenci a ty mašinky, tyhle ty všechny na ty lidi fungovaly, ale oni fungovali i písničky, které jsme dělali, protože my jsme neskončili s autorskou hudbou. Ono akorát tyhle ty hity, který už lidi znali jako Sluníčko po povědi maličko od pana Suchýho, nebo já nevím, Železniční vlečka povalala křečka a další, tak ono to překrylo tu naší tvorbu, jo. Sem tam občas něco vylítlo, Kozel proutník, dobrý, tak se začal hrát, Hledám si holku, začalo se to hrát, nebo já nevím, Nechci zůstat sám úplně na začátku, byl hit, který 41 týdnů panoval v nějaký tý hitparádě, která tenkrát existovala, celorepubliková hitparáda, a dokonce jsme tenkrát přestřelili touhletou písničkou DJ Boba, který udělal Everybody, který tam byl 39 týdnů a my tam byli 41 týdnů. To byla úspěšná, to byla autorská naše a ta se fakt jakoby podařila. Autorská. A my teďka v týhletý, proč o tom mluvím? My v týhletý době jsme řekli, dobrý, udělali jsme věci, které lidi od nás znají, ale máme tak trošičku hlad i po té naší tvorbě. Vytvářet písničky, protože všichni tři jsme opravdu jako muzikanti, kteří hrajou na několik nástrojů, a řekli jsme si, že budeme dělat nové písničky, které budou jak pro děti, tak pro ty dospělí. A to bylo i tenkrát Maxim Turbulent, že se střídali ty desky, že jedna byla pro děcka, jedna byla pro dospělí. Jo. Třeba písnička k roku 2000, ta byla spíš pro ty teenagery a pro ty dospělí, ale mezi tím byly takový ty legrační zpívánky, které byly pro děti. Takže já jsem to marketingově hnal, ač to byl strašný boj, tenkrát s vydavatelskou firmou, pod kterou jsme byli, a tam říkali, nehrajte si na žádný umění a tadyhle pro ty děti. Já říkám, no jo, no tak ty mi tady jako šmouly prodáš 6 desek, pak to lidi přestane bavit. Jo, a co my jako půjdeme, já nevím, nosit pivo do hospody zase, nebo něco takového, říkám, to je nesmysl. Já potřebuji ty nížky odevřít, já potřebuji, aby prostě ty lidi nás znali, aby si nás kupovali na plesy, aby si nás kupovali na koncerty, aby si nás kupovali pro dětské akce, aby jsme byli prostě taková multifunkční kapela pro celou rodinu. A i třeba i pro ty důchodce. A s tímhletím jsem se potkával na té vydavatelské firmě, že to nechtěli. Ale jelikož jsme to měli v moci, tak jsme to mohli ty nůžky rozvírat. A to děláme i v dnešní době, že ty nůžky rozvíráme. Tak, aby jsme byli pro všechny. Aby prostě neříkali, to je dětská kapela, my si ji vezmeme jenom na ty dětský dny, anebo na dětský karnevaly. Ne, my jsme schopní hrát na plese, my jsme schopní hrát na svatbách, my jsme dokonce schopní hrát i možná na pohřbech, když tam jsme nikdy nehráli. Jo. Ale co musím říct, co je paradox, hráli jsme dokonce v Moulin Rouge, teda, což je nevěstinec, tak tam jsme hráli taky. No, to se nám taky podařilo. Takový kabaret. A v tom kabaretu jsme hráli. Okolo nás lítali holky, které byly stroze oděný, my jsme z toho byli vyděšený. A ještě jsme si tam vzali manželky do tohletoho prostoru. To takže ty byly vyděšený dvojnásobně. Ale můžu říct, že byly teda velký kontrasty, že jsme dokonce třeba hráli na Staromákovice pro 50 tisíc lidí, ale pak si nás zase lidi pozvali třeba 5 lidí k večeři. Ty, to bylo velký šílené, jsme takhle hráli. A to zůstává do dneška. Takovýhle extrémy prostě byly. Tenkrát, když kluci vyhráli olympiádu Nagano, tak vlastně jsme u toho byli a na tom Staromáku jsme byli a ty kluci, když přijížděli tím autobusem, a tam bylo těch, já nevím, 50, možná 80 tisíc lidí. 50 tisíc tam bylo nějak. Jo, a teď prostě všichni šíleli a my tam, Michal David a my tam hráli prostě pro ně do dneška, teda mimochodem, jestli koukáte na hokej, tak když se dá branka, tak tam hrajou Hajný Lesapán do dneška, protože si to ty kluci vybrali, tak tam máme naší verzi, kterou jsme udělali novou verzi Hajný Lesapán, a hraje se to při každém hokeji, při každý brance se tam hraje Hajný Lesapán, takže za to jsme taky strašně moc vděční.
Kde se vzali vaše přezdívky? Kyklo, Panča, Šemík? Jaký mají historii? Pro mě říkali, když jsem byl mé Přemíku, Šemíku, tak asi takhle z toho, no. Že vy jste 3P, no. Skoro 5P, že jo, ale no. Jste 3P, ale tak tedy... já to mám zase takovou zkratku mýho jména, já se jmenuji Panocha, tak zkráceně Panča, už mi to říkají snad od školy, to už je hrozně takže dávno. Prostě v podstatě skoro s ním se narodili. No a u mě to vzniklo naprosto jednoduše, protože za mladé, jak jsme chodili tadyhle s Přemou, to se jmenovalo u Šuterů, že jo, ta vinárna, tak ta, to byla naše základna, kde jsme se vždycky opíjeli a s náma chodil nějaký Bohouš Houska, úžasný kluk, s náma chodil pít, byla s námi strašná legrace a Bohouš takhle už po té druhé flašce vodky ruský na mě koukal tím jedním okem a říká, ty pane, až jako kyklo. A od té doby mi to prostě zůstalo. To je pravda. Je to tak. Je to tak. jak se učíte texty? Jak si člověk může zapamatovat to množství textů, které vy zpíváte, je poměrně veliké. Dá se říct, kolik písniček máte v repertoáru? Asi 150 písniček, tak máme zhruba, co tak hrajeme. Máme teďka, ale já jsem za svůj život naspíval 658 písniček. No to je, ale co hrajeme, tak... jako asi... Pomůžou čtecáky, ale a možná nějaký desky s něčím, ale... No, hlavně to opakování, jediný opakování... Ten, tak opakování. Opakování, no. Se to člověk... Opakování, no. Jako to, ale taky jsem zjistil, jak jsme se teďka dlouho nehráli, tak taky nám vypadávají prostě nějaký... My jsme dělali streamový koncert z klubu Knax Teplic, což je teda klub, který vlastní kluci z Kabátu, tak nám umožnili, aby jsme tam udělali streamový video, který je starý asi měsíc, že jo? Máme ho zavěšený na našem YouTube Maxíci, celý koncert a máme tam hosty Revival Ivetu Bartošovou a holčina, která to dělá, nějaká Věrka Pata, dělá to velice dobře. A měli jsme tam Modern Talking, Revival, což jsou zase kluci od Mostu, který to dělají taky dobře, tak jsme udělali takový jakoby koncert Maxíků s dvouma hostama. No a musím říct, že jako jsme si dali za úkol, že žádný playbacky, protože ono totiž při tom streamu playbacky jsou vidět. Jo, když se třeba točí televize a jede se to na playback, je to úplně něco jiného, ale když je to v podstatě v reálu stříhaný, tak je to strašně vidět, tak jsme si řekli, že to budeme prostě normálně, že to pojedeme naživo. Že to prostě bude živák, ať s chybama nebo bez chyb. Takže to takhle prostě bude. Tak jsme to udělali a já se přiznám, že teda dvě písničky jsem tam pěkně pokaňkal, protože jsem u jedné písničky zpíval první sloku třikrát. Já jsem si nemohl zavolat vzpomenout tu jak je to písničky, dál? Jak je to dál, tak jsem si zopakoval třikrát jednu a tu samou tu, ale pak, když jsem na to koukal, tak jsem říkal, nemusíme se za to stydět, ty chyby vidím já a ty lidi, kteří vidí chyby, tak aspoň vidí, že zpíváme naživo. A my dneska na těch koncertech opravdu zpíváme naživo, dohráváme, máme samozřejmě nějaký základ, který se pouští, protože když s náma nejede bubeník, protože nemůže, nebo kvůli sníženým financím, tak prostě to máme udělaný tak, že máme udělaný základy, kde třeba jsou i vokály, který mimochodem nám naspívala taky Věrka Pát a Linda Finková. A to pouštíme a do toho normálně hrajeme. Přema hraje buď klávesy nebo basu, Panča hraje klávesy, já dohrávám kytaru, akustickou, elektrickou. No a snažíme se to oživit. Jsou tam chyby. Jo, ale ono to je krásný, když tam ty chyby jsou. Ono je to... Krásně je to přiznat, jasný. Ono se to přizná a když člověk během textu tam flákne, jako máme písničku Sloni, a místo toho, abych tam zpíval, říkali mi dva sloni, že jim tráva nevoní, že by chtěli okusit jiný koření, tak já zpívám, říkali mi dva sloni, že jim rouška nevoní, že by chtěli do hospody zas na pivo jít. Jo. To jsem si třeba během chviličky vymyslel a vyměnil jsem to v tom textu. A najednou je to jiný a ty lidi to prostě cítí a vidí, že to je v tu chvíli naživo a oni to dneska ohodnotí. Není ta doba 90., kdy se z 80-90% zpívalo na playback. A vlastně to byla šaškárna, se dá říct. Dneska je to o tom živém zpívání. A to možná k tomu přispěla ta současná doba, která není úplně růžová. Ten
nouzovej, výjimečný stav, prostě to, co zavřelo kulturu a v podstatě celou společnost. Jak jste to prožívali vy? Jak, co se vám v tu chvíli honilo hlavou? Říká, že jste měli streamový koncert, byla to jediná akce, která vás jako vrátila zpátky do toho show businessu a nechala vám trošku zopakovat v hlavě ty texty, nebo toho bylo víc? Jak jste to prožívali? Ne, byla to jediná akce, kterou jsme udělali, protože už jsme byli, když to řeknu doslova do písmene, nadržený, doslova do písmene nadržený na to, aby jsme něco udělali, ale ono je to všechno o penězích. Jo, ono, dobrý, Michal Davěc si dovolil udělat taky streamový koncert, ale vstupenka na streamový koncert stála 650 korun. Já jsem říkal, tohle ne, to ne, to si, zaprvé si to nemůžeme dovolit, protože jsme poměrně mladá kapla v tomhletom složení, hrajeme pohromadě 6 let, a říkal jsem, jako tam bychom asi vyhořeli, protože ty lidi by za to ty peníze nedali. A za druhý, my jsme se možná i styděli si vzít ze streamového koncertu takovýhle peníze. Jo, nebo i menší, kdyby to byla 50 koruna. Tak jsme to udělali jiným způsobem, my jsme sehnali sponzora. Máme takovou strašně hodnou paní, která nám vždycky pomůže, ona má velkou firmu. Já nebudu jmenovat. A ta prostě, za ní jsem šel a říkal jsem, Liduško, my bychom potřebovali udělat tohle a tohle. A ona, kluci, já vám strašně ráda pomůžu, vás mám ráda. Tak nám prostě dala na to nějaký peníze a my jsme byli v tu chvíli schopní prostě zaplatit ty techniky, zaplatit... Takže všechno něco stojí, není to jenom o tom, že vy byste za to chtěli peníze, že jo? Ano, ono to stojí peníze a my jsme to těm lidem dali zadarmo a dolů do lišty jsme dali. Protože jsme nechtěli, aby to šlo na kapelu, tak jsme dali, podpořte tento klub, který se jmenuje Knak, pošlete tam nějaký peníze. A musím říct a poděkovat všem, kteří poslali peníze. A byly tam poměrně slušné částky, třeba 600 korun. Najednou prostě jeden člověk poslal 600 korun za to, že se kouká na Maxíky. No to je naprosto úžasný. My jsme z toho neměli nic, my jsme to dělali zadarmo, ještě jsme to zaplatili ze sponzorských peněz. Ale máme z toho nádherný pocit, protože jsme tam měli poměrně velkou návštěvnost a zároveň jsme podpořili ten klub, který dneska už je na tom, nebo dneska ty kluby jsou na tom strašně špatně, ty rokový a vůbec veškerý kluby a hospody a to potřebují nějakým způsobem pomoct. A tohle to bylo nádherný, že si člověk uvědomil, že nějakým způsobem prostě odvírá tu cestu a ukazuje tu cestu, že pokud tady nebude kultura, tak nebudeme existovat, tak jsme prostě křováci. Kultura je kultura a národ bez kultury nemůže fungovat. Je to tak, že ta doba ukázala, že si lidi musí pomáhat, že jsou jedni, kteří si chtějí pomáhat a druzí, kteří, jako jste říkali, dají si za to 600 korun za to, abych se dostal na obrazovku počítače. Cítili jste to takhle, že si některé ty kapely mezi sebou víc pomáhají, některý se naopak jako stáhnou. Jsou tak tvrdý lokty v té vaší branži. Těžko říct, ale protože my jsme se teďka ale poslední dobou, protože jak byl teda ten lockdown, tak jsme se ale vlastně s nikým nepotkali, což nás taky mrzelo, protože máme spoustu známých v této naší branži, když jsme se potkávali na různých štacích, tohle všechno, ale to teďka vlastně ten poslední půl rok pominulo, protože jsme se vůbec s nikým neviděli, všichni jsme byli nějak zavření doma, nikde se nehrálo, vlastně, protože nikde se nekoncertovalo, nešlo to, vlastně nedovolil, aby tam přišel žádný člověk na koncert. My tak, se vlastně s těma takže, kapelama, když se jezdí, tak se potkáváme na benzínkách, že jo? Takže na tam benzín, se, kdekoliv, no, na benzíně, nebo před koncertama, no, nějaký společný takže, koncerty, nehrajeme jenom jako, my sami, hrajeme třeba společný koncert, to třeba máme rádi ty hodně letní festivaly. Hodně se nám festivaly, hodně. No, třeba ty jako opravdu... Maxim Turbulence jsme nejezdili festivaly a teďka jako hodně ty festivaly se nám tím koronavirem odevřeli. Takže to jsme byli rádi. Dokonce se nám odevřela i cesta do ciziny. Takže my jsme si zahráli na takzvaných katarinských slavnostech v Chicagu. Byli jsme v Americe. Hráli jsme ve Švýcarsku, hráli jsme v Německu, hráli jsme v Chorvatsku, na Slovensku. Takže ta cesta se nám, dá se říct, odevřela. Ono v dnešní době, musím říct, všechno špatný k něčemu dobrý. Tenkrát, když v roce 2015 padly Maxim Turbulence, tak já jsem z toho byl naprosto frustrovaný a zoufalý, protože jsem tam nechal Petr 10 let práce a já 21 let práce. A teď jsem z toho byl neskutečně frustrovaný. A dneska jsem za to vděčný, protože tady vidím u tyhle ty kapely, že to je úplně něco jiného. Zaprvé to funguje na totální důvěře a kamarádství. Snažíme se, tak jak ty koncerty jezdíme, tak část peněz, který vyděláme těma koncertama, protože dneska už vyděláváme jenom koncertama,
tak část těch peněz dáváme do té kapely na zpátek. My jsme si pořídili vlastní aparát, vlastní světla. Teďka přemýšlíme, že si pořídíme vlastní obrazovky, aby jsme mohli promítat za nás samozřejmě i ty videa, které jsme vytvořili, a různý obrazy podpůrný k tomu. Takže v této bandě, v který máme 6 let, to vlastně funguje úplně jináč než u těch Maxim Turbulence. Tam to byla holírna. Tady je to prostě láska k muzice a láska vytvářet a jít dál, postupovat dál a dál a dál a tvořit pro ty lidi, protože on se jeden for dá říct 3x, ale neho říkat celý život, to prostě nejde. Ty lidi čekají na to, že člověk s něčím novým přijde, že si poslechne ten for. Ale samozřejmě nás taky těší, že můžeme vytvářet třeba nový písničky, protože samozřejmě už taky něco máme ohranýho, takže náš motor jako pro další roky je vytvořit prostě pár nějakých nových pecek, s kterých budeme mít radost. No to je to, co jsem chtěl říct, že ty lidi chtějí slyšet tu Mašinku, ty lidi chtějí slyšet toho Mravence, jasně, nebo nechtějí říct sám. Ale něco novýho taky k tomu. Ale jasně. Člověk jim musí vždycky nabídnout něco k tomu novýho, aby řekli, hele, oni nejsou zabržděný, oni prostě pracují, oni to mají rádi. A já si myslím, že z naší party to vyzařuje, že to máme rádi a že to chceme dělat poctivě. Že prostě to je, já říkám, o sobě říkám, že to je můj styl života. Protože já dělám muziku od 6 let. Dělal jsem ji se svým bráchou, když jsem zpíval prostě tomu Karlovi ty vokály. Jo, a pak najednou jsme se rozdělili, protože brácha je trošku jiný, ten prostě si jede toho Gota celý život a neuhýbá z toho, což je na jednu stranu dobře, protože to dělá fakt dobře. Na druhou stranu já jsem chtěl vlastní tvorbu a chtěl jsem jít cestou poznání svého hlasu a ne někoho jakoby kopírovat. Jo, takže já jsem se dal na jinou cestu, oba dva se navzájem respektujeme, ale nemůžeme spolupracovat. To nejde prostě. My se máme rádi, ale spolupracovat spolu nemůžeme, protože máme každý jiný úhel pohledu na tu muziku. A jste ještě prudký povahy. Kiklo, Panča, Šemík, pánové, nemáte to s Kiklopem opravdu jednoduché, vidět, že to je jasný lídr. To jsou Maxíci, kteří byli hosty podcastu na V1, podcastu, který můžete sledovat zpětně na našem YouTubeovém kanálu a který si můžete pustit jenom do uší na podcastových platformách. Pánové, ať vaše kroky provází štěstina a možná skvělý fanoušek, skvělý divák, posluchač, ať jste zdraví, ať se vám daří a ať i vaše tvorba vzkvétá dál. Díky za to, že jste k nám do Hradce Králové dorazili a prozradili něco ze své kuchyně. My taky děkujeme. Taky strašně moc děkujeme a přijďte na naše koncerty. Společně si zaspíváme a podepíšem se a možná toho jednoho malého panáčka si společně dáme.